Tak čau ty lidi, vítáme vás u dalšího nového dílu číslo 45 a tady je Honza a Milan. Čau čau čau. Takže v tomhle díle si ukážeme co, Milane? No, postavíme tu místnost na tu chemii vlastně. Na tu chemii, budeme chemikařit? No, pokusíme se. Dobré, tak jdeme na to, já spustím zase stopky, nebo je 17:17, jo, takže jdeme na to. Takže potřebuji krumpáč. Já vemu svůj diamantovej. Tak. Jo, tam jsem si četl ty komenty. Tam byl na mě dotaz, jestli hraju Counter-Strike. 1.6. Já jsem ho hrával, ale už nehraju, takže ne. Jak je to možné, že už ne? Bo už to nějak nestíhám, těch her je nějak hodně. Je mi to jasné. Tak, užijeme to teda do podzemí, jak jsme říkali teda. Tak, a já to nechám Milana asi vyrobit, protože ten je na to profesionál. To zas nevím. Tak, vem si krumpáč a můžeš jít robit. A zas to udělej nějaký čtverec a já jdu pro schody, uděláme zdi z knihoven, nebo uvidíme. Můžeme zkoušet jednu zeď, můžeme udělat z toho neteru a jednu zeď z knihoven a uvidíme, co bude lepší. Uvidíme, tak já tam jdu pro to. Chceš ty schody točit já, nebo už jenom tak rovně? Už normálně bych to asi rovně udělal nějak tak. Ne, ale já jsem si točil, já prostě nějak jednoduše. Tak, kde to máme, kde jsem to zebral? Knihovny máme asi někde jinde. To zkusíme zebrat tohle z toho. Knihovny by mohly být jen 4. Takže udělám ještě papíry. Já nevím, jak se dělá, člověče. Já si nevím, vezmu nějaký schody. Dobré, rovno dřevěné, jestli tady jsou nějaké. Tak a teďka potřebujeme udělat knížku. Hej, bacha, creeper. Kde? Já ho sejmu lukem. Ty vole, Robin Hood ze mě. Jsem ti rozuměl, Robin Hood. A je po něm, kurva jsem dobrý. Ty jo, jak se tam mohl spawnout, ta svině. Tak, uděláme nějaké knihovny, no. To teda zas moc knihové nebude. Plný hovno. Takže... No, já nemám točky, to je pitel. Torčky? Jo, torčky. Torčky jsou tady. Určitě. Tak dřevo tady není. Dřevo by mělo být uhlí. Dřevo tady. O, 64. Dobré, tak to se postaví jednoduše. Tak, ještě uděláme ty knihovny. Tak, tu. Tak. Teď tam dáme knížky. No. Tak myslím, že to je stav ideál. Takže podíváme se na Milana a jak... Jo, počkej, můžu udělat i už rovnou na tyhle tvary ty věci, že? Ten stavec. No, můžeš. Jestli víš jak na to, tak můžeš. Jo, že to byla jedna tyčka. Tak jednu tyčku a máme šutry, ze šutru by se to mělo postavit. Takže pokusíme se to udělat tak. Hop, jo. Bude stačit jeden, ne? Víc toho nevyužijem. Určitě. Ale dones nějaký torček, nebo já jsem ztracený. Vůbec nevím, jak to vypadá. Říkám, ne, točíte, on tady udělal točíte schody, blázen. Ono, vidíš, teď mě rozsvít tady, kůrňa. Takže to bude takové točíte, jo, říkáš? Jo, ať je to, ať to není také jednoduché. Tak vysoký strop bude, jo? Jo. A už to padá, hej, tam je to strop náš. Tak a vlastně to je, jak to vypadá, ten stojan? Postav ho na zem. Takový krásný, zlatý. A, takže to vypadá takhle, co? Můžeme udělat stůl na to.
Jo, Tak, udělám. tak ale uděláme tu místnost asi větší, ne? A uděláme No tak jich to je jasné, víc. já myslím, že to Nebo aspoň jenom jednu, taková nebo jenom trošku, jeden? ještě trošku, jen jednu, tak to nevyužijem, ty blázne. Ty vole, to budeme vyrábět ve velkém. Neboj, to fakt. Ani na to nemáme suroviny. Já se potom do mobilu podívám na lektvary, jak se to vůbec vaří, co máme vůbec vařit. Víš, co já bych udělal? Já bych to právě udělal takový stůl, ať to ukážu jen tak názorně. Ne, no by to možná z half bloku udělat. Jo, z half bloku. Dobré, já ještě přijdu, ty tady ještě kopej. A já ještě zkusím skočit pro half bloky. Okay. Tak. A donést nějaký dřevo, jestli mám. No teď jsem ho zbor... No mám 12. Jenom? Ale už světlo není. To nevadí, tak uděláme to nějak jinak. Zombík. Co ty to? Tak jsem polechtal pěkně. Co jsem chtěl, Milan? Chtěl jsem, jo, ty half bloky. Dobré. Takže uděláme half bloky. Co jsi to chtěl ještě? Dřevo. Mám 12 kousků. Už není třeba. Jo, a tam pořád lidi píšou, nebo lidi píšou. Někteří prostě chtějí, ať více natáčíme toto než No jasně, normální tak mapy. teďka můžem. Tak teďka, když Jako jsme tak. postoupili, že prostě můžeme stavět. Teďka, když jsme zjistili, že tam je ten hrad, tak proč ne, že? Jsem dostala i na to chuť natáčet tuhle sérii, protože předtím mi to úplně přešlo. Místnost by mohla být tak asi velká, ne? Snad tu bude jenom jeden stojan No uprostřed. jasně, no a dívej, já tam právě chci... Dívej. Nějaký stůl tu chci udělat, o šířce 3x3. Já dělám dveře v práci, já to neumím. Dobré, tak počkej. On to tady zničil. On to rozbil, cigán. Je to i toto, co máš tu, ten ne bych nedával jako zeď, No bych to právě udělal tady celé rudé. ale udělal bych to spíš jako podlahu. Podlahu by si chtěl? A to není ono, to je... Ty jsi tam dal tu hlínu, co pomalovací, ne? Jo, už jsem se spletl, ježišmarja. Nebo bude to blbé? Ne, já si myslím, že to bude jaký koberec. Koberec? Dobré. Profi. Tak uděláme profi koberec. Když tak to zbouráme a uděláme to znovu. Tak. My nic nebouráme, to děláme všechno na poprvé, ne? To si píš. Tak. Ty vole, to červené se rubé rychle jak cip. To jen do toho bouchnu a už to je dvě kostky fuč. Dobré, No takže... ještě jednu. Ty nemáš, jo? Nemám. A co tu zeď? Uděláme to teraz z knihoven, tu zeď? Zkusme udělat jednu stěnu. Máš nějaké knihovny? Co třeba? Takhle. Potom ještě jedna stěna takhle. Takhle. No. A mezi to tady zase by byla knihovna třeba. To by tu byla Buď bych knihovna. tam dal dřevo mezi to, anebo bych tam dal kameň. A nebo písek, žlutý písek, co ty na to? Hej, tam máme hodně písku, skoč tam do té uličky. Písek, ne, písek se mi nelíbí. To by se líbí písek tam? Tak mohlo by se to zkusit, že by to bylo takové žluté, nevím. To je za chvilku mi odejde krumpáč. Já už nemám, a mám. Ještě tady dáme. No a ty knihovny bych dal až do stropu asi. Ty vole, už došly knihovny. A co kdybychom to udělali celé červené? Ačka, já jsem tu Nevím. chtěl dát stůl, já jsem tu chtěl dát stůl na to. A uděláme tady stůl, kaš. Že právě udělal bych to takhle.
si ještě odskočil na hajzl a hned jsem zpátky. OK. Takže já to tady zkusím porubat ještě. Střecha nám padá. A je. To je nemilé. Za chvilkám odjedaj krumpač diamantový. To je neštěstí. To je holé neštěstí. Tak. Málo místa na to je. Uděláme to tu třikrát to. Uděláme to pro. Takže uděláme to. Tak. Ne. Proč to dělat tak chujsky? To tak nejde, jo? Tak to mi přerušilo plány, jak jsem to chtěl udělat. Takže to uděláme... Bych to udělal asi jednoduše. Uděláme si takový oltář. Tak. Uvidíme, jak to bude vypadat. Tak. Tam prdnu. Dám si tu... Jo, mi to sežral, to je hovado. Tam budu muset počkat, až se vyčůrá Milánek. Pardon. Jo, je to pravda, děcka moje. Tak. Chtělo by to ještě... Dřevo by to určitě chtělo. Dřevo. Tak zase nám tu někdo zhasnul. Tak tam dáme obyčejný kobl. Jak Milan už tady dal. Tak. Pak asi obyčejný kobl tady určitě. Tam určitě bude obyčejný. Tady bude obyčejný. Můžu to tam hned dát. Tak, a jej. To porubám. Tak, tu jsme to teď mohli ještě zničit. No, tu už ne, tu už. Tu jsem to trošku přehnal. Dobré, tady to bude takhle. Střecha by teď mohla být všude asi z cobblestone. Tak. Co teď? Tak. Tady toto asi teď bude z cobblestone. Kde je ten blbec? Já jsem měl prostatu. No, on za to nemůže. No, ukáž cobblestone. A tady by to mohlo být z toho červeného bloku. Že by to bylo jako v pekle. Tak, ještě dáme tu. Pozbíráme šutry. Dáme tady bloky. Všude, kam to jen půjde. Tak. A tady tež. A tady bychom taky mohli dát bloky červené. Tu jsou schody dokonce. Nevadí. Došlo matroš. Takže půjdem. Ale bych to udělal červené celé. Je tu něco chybí. Tady chybí schod. Tady to někdo zbůral, nějaký blbec. A on se nepřiznal určitě. Ty brdě, ale mám pěkné rozlehlou, pěkný baráček, líbí se mi. Tak, jen zpátky. Podíváme se, co nás tu čeká. Tak, OK. No nevím, co vy na to říkáte. Já to tady ještě pokupu, než ten blbec přijde. Protože bez toho vůbec nemůžu pokračovat. Dáme to tady. Tak. OK. Tady bychom to teď mohli udělat. Už to na mě pádá, sakra.
Hej, ještě to musíme snout a já si musím odskočit. Co to? Na, nevím, asi 20 minut, jak 10. To? Musím něco udělat, takže když tak to stopni. Tak to stopneme. A dáme si nějakou pauzu. Dobré, a víš co, dej mi jenom tu, já jsem ti tam hodil do inventáře něco. A co? Ten stojám. Tak dobře lidi, my se za chvilku vrátíme, asi pro vás to bude vteřina, pro mě to určitě bude 2 hodiny. Tak. Dobré, zatím, čau. Zatím. Takže lidi, jsme tady zpátky, Milan si byl něco vyřídit a já jsem byl mimo kameru natěžit dřevo, vidíte, že mám 64,8 plus jsem měl pro lávu, něco jsem vymyslel, že místo těch sloupů by se mohli udělat tohle z toho. Dívej se na to, doufám, že to vyjde. No. Jo, to by mohlo být. Ještě dole, ne? Musíš kopnout, že? Ale, jo, ale bacha, ty mi zase dobře ducháš. Ale ta knihovna schoří. Aha. Ne, neschoří. Uvidíme. Jsem sám zvědavý. Tak. Kopeš dva dozadu. Já vím, to bude schválně, vydrž. A teďka bych tam vylil lávu. Asi... Jo, sklo, takhle, a tady dáme sklo. A ještě to chtělo. Jo, to je vončo. Co ty na to říkáš? Nevypadá to špatně, ne? No, tak jeden stačí, no. To bude všechno. Mám výzlavy. Jo. To já to udělám ještě. Tak doděláme to, je to pěkné, vypadá to dost zajímavě. To si spíš mohl udělat tady, celou tu zeď za tím, za tady tímhle. Takže a sloupy mohly zůstat, jaké byly. A ne, uděláme to tak celé, ať je to tak, takové, jo, uděláme to celé, ty to prokopej a já udělám tady zatím sloup. Ká. Tak. Tak, ale ještě budem muset pro lavu, čověče, protože cobblestone je tady, lava je tady, takže lavu vypustíme asi ještě výš. Aj, jaká díra tam. Tak je takhle, no. Máš ještě nějaký ten netherlit, nebo jak se to jmenuje? Nether. Jo. Prdele, Milan, to nejde. Co nejde? Nemůžu se tady dostat. Čekej. Hop. Tak dáme tam lávu. Dáme tu sklo. Tak. Joj, ty tam ten neter, honem. Tak. OK. Já už tolik lávy asi nemám, čověče, kolik mám lávy. A ona i prokypuje. Kde prokypuje? No ty nevidíš ty kapky? Tak vydrž, teď se nedívám. Tak, ještě sklo. Ukaž? Kde to prokypuje? To nevadí. To nevadí. No mi to vadí, kurňa. Je protože ono se to špatně to... Tam by měl být blok. Víš co, rozbí to sklo, ale ještě vydrž a já tam dám kámen. To vrchní, jo, rozbí. Jo, chápu. Můžeš. A sklo. Nemáš. No, to když tak potom doděláme ten design. Tak, počkej, tady... Zase potom? To je normální. Ještě tady to chce rozbít. A ty já ti dám sklo? Počkej, já to můžu dát takhle. Teď tady. Jeden, tak. A já tam hodím tu lávu. Víš, co by bylo dobré? Jaj, to bych chtělo víš, zpátky. Ještě, kdyby to bylo automatické, jenom zmáčkal páčku a to by ti něco vyrobilo, to by bylo super. To bys chtěl moc, kamaráde.
A ty vůbec nejsi ale vůbec náročný. Ani ne. V klídečku, že? Tak tak. Kolik máš těch kibíků? Dost. A to je není třeba tolik tam dávat ještě. No jo, ty boční jsme měli udělat z netheru. Jaj, dobré. Tak, skla. No ty boční jo, tak to ještě můžeme udělat. Tak to zpráv. A i na týma knihovna, aby se mohli udělat ty červené. Tak, a já můžu zkusit nějaký ten lektvar. Zkusíme ten lektvar na ten oheň, co ty na to? No, zkus. Tak já se podívám do telefonu. My potřebujeme fire resistance. Ježišmarja, to hraješ Minecraft, ty to neznáš z hlavy? Bože. Jo, a to uděláme z toho, to uděláme z týček. Dobré, já jdu pro matroš. Já ti dám ještě červený brick. No. A to... Ještě na tým sklem by tam chtěl dát klasický shooter a i z levé strany. A ty to doděláš, ty víš. No, hoď mi ten nether. Já jsem ti ho hodil. Tak tu je, no. A hodil jsem tě určitě. Tak jdi po schodech, prosím tě. Tam to máš. Ježišmarja. Nic mi nehodil, no, až tu nahoře, ježišmarja. Tak, zeberu zelené koule. Potřebujeme ty tyčky. To vem, jen tři tyčky máme, jo. To máme magma cream, jmenuje se to magma cream. Ukaž, my potřebujeme. Co? Já jsem to s... Teřinku lidí, já se musím podívat na ten recept. Fire resistance. Tak to se dělá z toho, jo. A když to chceme zvětšit, tak tam dáme redstone. A když tam chceme... Dobře, tak ještě redstone vemem. To moc nepotřebujem. Máme dost redstone. Dobré, takže já to jdu udělat. To já to jdu uvařit, jo? Počkej. Takže... Jo. Já potřebuji crafting table, nebo nepotřebuji? Nepotřebuji. Máš ještě nějaké sklo? Co? Sklo mám. Tak mi hoď. Tak. Teďka potřebujeme ty koule. Zelené. Podíváme se opět na návod. No, takže bo, na tady rozbiju. Hej, my potřebujeme lahvičky. Ty víš, jak si dělat lahvičky. No vím, ale neřeknu. Ty chuj. Tak. Tak máme pět koulí ohnivých. Ale ještě jednu jsem musel mít, kde? Kdybych to ztratil? No, to už je jedno. Tak. Tam to může být to je perfektní. Ale ještě tam, nad tím stropem. No a ta lava se rozvíjí. Ale nevím, když to děláš rychle, tak je to v pohodě. Počkej, já si dám sklo, nebo máš... Počkej, co bych si měl? Já bych zeberu shooter spíš. Ty si nech sklo a já tam budu dávat shooter, jo? Ok. No. Nemám shooter. Počkej, můj bože, uhni. Nemám. Zdržuj mě, prosím tak, tě. Dobré, tak jdeme udělat ten lektvar. Takže, zase jsem mi vypl telefon, do prdele. Takže ty kově, já ty hlavičky potřebuju s vodou. Vyhoď ho taky šmejt.
No, vypadá to Jo, zajímavě, dej ta mi sklo, dej mi místnost. sklo. Nebo nech si ho, já udělat láhve. Takže lidi, akvary dělám poprvé, Milan určitě tež. A dělám machra. Takýchhle tvarů jsem udělal, jak si byl ještě na houbách. No to víš, že jo. Tak. Co by to chtělo ještě... Toto, čestku by to chtělo. Co vyhodím, hlínu nepotřebuju. Sklo nejde vzít. Vodu. Nekonečný pramen by to chtělo udělat. A tady máme tady přece. OK. Takže... No. Co tady? To taky bude asi červený, že? Jak chceš. Takže já tady udělám díru na vodu zatím. Takovou... Počkej, bych to udělal tady, že? 1, 2, 3. Tak, 1, 2. Takže a lahvičky. Jo a tady se mohli udělat čestku. Zatím tak provizorně. No, to je ale pěkný. Tak. Tak my potřebujeme lahvičky. Šest stačí. To naplníme. Joj, to jsem nechtěl. Tak. Máme lahve, OK. Tak. Tak naplníme kadinky. Ačkej. Dáme tam lahvičku, druhou lahvičku, třetí lahvičku. Pak tam strčíme... Je, Milan, nechceš na mě hodit ty... No, asi ne, že? Co? Ty ohnivé koule. Oni jsou v České. Hoď to na mě, ať to můžu prdnout. Už to mám? Už to mám. Jen jednu? Šest jí musí být. A 10 jich nechceš? Dvě. Všechny, vole. No však se pohní a máš to... Ale vím, že spadne to. Ne, máš dobře. To u dobře, nohou. V pohodě. Jsem to házel na tebe, to se tam netrefilo. Tak, už se to vaří, Milan, podívej se. Čumím. Čumím na bednu. Hej, a tu bych udělal takové okýnko, tak, že bychom se dívali. No. A co se chceš zase dívat? Já nevím. Tak. Na píču. Na píču. Zruš to. Tak. Jeden lektvar. No effect. No effects. Co je, vole? No, nefakči? Jak to děvečky, jsi musím podívat. Ou. No. Co se děje? Proč to nejede? Sakra. Co to mají za blbý stroj? Proč to nejede? Tak by to mělo jet. Jsi tam mě to rozbil, ne? Aha, počkej, magma... Cube? Magma cream? No to by mělo jet normálně. Ale mi to sežralo jednu tu. Ukaž to, zkusím tam hodit já. Co to tam máš? Proč to nefunguje? To by mělo udělat normálně ten lektvar. Nic, že? Nic, stále nic, ukáž, já to rozbiju. Už to rozbiju dávno. Ne? Bože. Ne, fakt, či ona má tam být jenom jeden. Takže před chvilku to fungovalo. Tak tam musel být těchny tři ty lahvičky, ne? Však je tam... Nemusí, ty úplně jedno, kolik tam dáš. Asi ne. Ty vole, kde je problém?
Tak jsem se těšil, že bude lehkvar a bude ho. Hej, možná tomu chybí nějaký oheň. Co je? Nebo se zkusíme odlognout a zkusit připojit znova. Dej tam to honem sklo. A to nevypadne, dobré. Hoď ten stojánek do prostřed. No však jo. Kde to mám? Já ho nemám, ty ho máš? Já ho nemám. Já ho taky nemám. No tak kdo ho má, když já ne ani ty? Hej, a ty máš ty koule? Jo, já mám 4 koule, jednu vodu, ale stojan nemám. Stojan tež ne, ty vole, tak musíme udělat. Ještě, že jsem nechal tu tyčku tady ještě jednu. Já potřebuji crafting table. Ještě by to chtěl dodělat, musím, ještě by to chtěl, ty, chtěl hej, dodělat tu... Hej, ty jsi jenom slepý, hej, ty ten stojan budeš mít. Nemám, vole, čumím. Nemám. Jestli já se potom podívám na video, anebo tam bude nějaký koment, že ho máš vlevo v rohu v inventáři, tak dostaneš po papuli. OK. Asi se do toho nesmí bouchat, nebo já nevím. Já to udělám tady venku, počkej. Tak. Pojď tam dát tu kouli, vole. Nedám ti moji kouli. Máš 4 koule. Co? Nic. Ani jedna, ani když dám 4, nic. Špatná voda je v tom asi. Je v tom nachcáno? Asi. A když jde nám, že červená. Co je červené? No ta voda. Když to tam dám a podívám se zvenku, no je, tak je to no, červené. Ano, to fungovalo normálně. Víš co, pojď se odpojit, jo? Počkej, já to ještě... Ježišmarja, kvůli nějakému stojánku. Takže lidi jako v triku. Tak jsme tu. A zase hovno. Ty vole, tak to mě mrzí teda. Nedělám to špatně. Zkus tam dát jináči vodu úplně. Vylí tam tu z toho, z té kadinky nebo co. Já jich mám hodně, ne? Vole. Co? Že jich mám hodně. No a naber čistou vodu a je to. A nebo zkusíme udělat jináči lektvar. Máš. A jináči? Já nevím, jak se dělá jináči. Počkej, tak dáme třeba... Dobereme si třeba regenerace. Počkej, už to blíká. Už to jede? Jo. Hovno. Jen to tam dál, ty to tam nemůžeš položit, to tam musíš prcnout a nebát se toho. No jsem teda zvědav. Ty hňupe, tam jedno místo musí být asi prázdné. Počkej, tam je water bottle a no effect, že to je bez efektu. Tak tam to už jsou oenchantované. Aha, tak to, aha, to už jsou hotové. Tak počkej, a teďka kdybych tam hodil redstone do toho? No tak toto je další file, to snad ne. Já tam by měl být efekt, tam by měl být ten resistance. Teďka tam mám napsané live vody. No, a teďka tam bude co za chluku sezera. Aha, ono se to teďka udělá, až teďka asi, počkej. Kurva, já tam dal špatnou lahev. No efekt. No to nejde. To je světský lektvar nějaký. Co jsi to vymyslel? Co to je? Světský lektvar. No, tak to je čistá voda, vole, ne? To je jak v kostele. Takže se zkusím napít. Je mi blbě. Z vody mi je teď blbě. Hej, tak to je v prdeli. Že by to v mulťáku nefungovalo? Musí to fungovat. Ty prdel, jsem nějaký rychlejší. To ale hovno.
Tak víš co, zkusíme ještě jiný, jo, nějaký. Dáme na, no. Dáme na speed, jo? No, speed ani tady nemám, tak třeba... health. Nevím, něco tam prcní. Tu dáme potion. Dej tam vodu a oko. Žabí oko. Že mám tu vodu. Tak vypij si to a víš načepovat, ne? Ježmarja, bože. Bože, za co? Hej, tam tu flašku. No, já jsem zvědav teda. To je láhev vody, jo? Zatím. To jsem zvědav. A co jsi tam hodil, tam nic není? Oko tam je. Já tam nevidím nic. Tak si to odloguj a jdi znova tam. Nasrat. Ale jako to, jen se nedívej do toho a připni se znovu na to, ne? No jo, konečně. Pavouči oko řeknu, ne? Tak říkám žabí oko. No. A... No, efekt. No, tak to dobře mi. Tak to nefunguje. A ještě tam musíš třeba něco hodit. Ale ne? Hovno, to už je ten lektvar. A tam už potom ho tuní ženom, ale když jí to neudělá. Teď by to mělo být zelené. Tak to mě sere. A je to prázdný. Tak pojď to tam aspoň dát. Tak lidi, zkuste nám poradit, kde je problém. Tu nám to hoří, vole, tu není sklo, Milan. Honem. Ježišmarja, tak volej hasiče. Ne, počkej, nám tady zhořila knihovna, a jak je to možné? Já jsem ti to říkal. Ne, to neschoří. Hoří. Kde je to možné? To říkal hned. To je blbost, aby to zahřelo. To je fucking stupid. Je to stupid, Milan? Ne, je to normální. Tak už to tam polož, vole. Co? Ten stojan. No já ho nemám, ten stojan. Ty jsi ho nerozbil? Ne. Tak říkám, rozbíl ho a pojď tady... běžím to, že tady... Říkám, běžíme a dáme to tu, ty vole. Bože... To je vůl. To je vůl. Jej, tak to mi sere, že to nefunguje, ty efekty. Takže asi v mutiaku to nefunguje. A to mě kalka. Musí to fungovat. Tak vidíš, že to nefunguje, tam píše no effect, no effect, no, no effect. No water bottle. Kurva, jsem rozbil ten stojan, už ho zase nemám. Ta kurva. Co to je za sračku? No, tak asi to nejde přemýšťovat, nebo musíme... Asi si uktačem. No to jim seru, že to nejde. To musí jít. Tak já mám poslední, jo? Stojan. Nějak si jdeš řekla, no, proto. Hej, já jsem to musel jít, hej, víš, co se nám tu spamuje? No. My jsme si mohli dělat takové pokojíčky tady udělat a tam se prostě spamujou ti blbci. A i ten Enderman tu byl. Jo. Už tam není. No nám dveře zabil, víš? Rozbil. Cože, on mi rozbil všechny dveře, co jsem tady zrobil? No, sám bubak tu byl. Kde je ta houba? No sežrali hovada. Co jsou zmetci. No nic, no tak... Tam bude i zatrest, to bude místnost zatrest. Dej tam, dáme tam točky, ať se tam nic nespamuje. No, no to stačí nechat rozsvícené ty mamasu. No jo, ale pak to nebude hořit, hořet a víš, je hořet. Růst. Růst. Seručina, hobu. Takže dáme tam tu pakarnu. A napište nám, hej, to ještě není hotové, tady by to mělo být ještě ta pravá zeď hotová. Z toho briku. Červeného. By to mělo být? Tady, kde jsi? Tu? Tu to není. Tam už ne. Proč ne? Tu už ne. Jo. To bude škaredý, to zase bude přeplacaný. Ale přeplacaný, vole.
Až je tady bych dal cobblestone, normální. Tam bych dal dřevo, ne? Ne, tak ať to je stejné, vole, tak... Ne, tam dej dřevo. Ať tady bych dal cobblestone. Voda. Pamas. To bogán, je drsný to bogán. Dobře ty. Praskl nám vodovod. Jsou z druhu. Tak co, spal jsi to už? Co? Ten vodovod. Ne. Ten negr. Na co? To, a ta knihu, na, je to tam teď zhořila, ta třetí už? Jo, to ti schoří všechno. A jak to může zhořet, když tam je sklo? Hej, jak jsme stavili tam tu farmu na... No, ne farmu, ale ty jatka, přece nám taky schořela střecha, lava byla tak daleko, ježišmarja, tak co asi čekáš? Divné, vole. Divný jsi ty. A nikdo ti to neříkal, já ti to řeknu. Dobře, tak tady jsme to moc teda nepořešili. Co ještě uděláme? No, dáme to všechno červené, ne? No, co nám zbývá? No, až to blafne, tak to blafne. Je to pěkné, ale co z toho? Je to pěkné naozaj na číču. Já jsem si myslel, že uděláme ty lektvary a že budeme nesmrtelní a zbudeme hovno. Kurva. To musí fakt čít. Dej mi něco, já to zrobím. Tak tam, v truhle. Tam to nefunguje, prostě no efekt, ale ty máš svícenou vodu z toho. Je tu chybí dřevo, vole. Tu je debil, on tam dal dřevo. Tak. Ale zajímavé, že to nefunguje, prdel. Kurva, vlastně na to šál, tak to skurvil. Já a smrdově, jo? Na to šál, než to skurvíš. Ale prdláčky, vole. Prdláčky mě mám. Bože. Nic, že? Ani jo, hovno. Mám, vole, na rychlost. Mm-hmm. Ty nemáš? Jsi zebral kinedril, ne? Nebo teda... Co to jmenuje? Hovno jsem si zebral. Ach jo, ej, bych, já si dám to, enchantím meč. Kromě za mě, si udělej, co chceš. A mohli bychom chytat ty enderperly, ty oči, a můžeme hledat stronghold. Co ty na to? Ti ho najdu aj po slepu. Po čichu ti ho najdu. Hej, to nejvíc jde jenom to? 4? 5? Dáme 5, co nám to udělá? Vole, ani 5, no 5. Měl jsem pocit pobojovat. Ja. Co to meleš? Jsem tě chtěl rozdupat. Hrajem na schovku? Mhm. Živě nenajdeš. A já si. Umřeš. Ne, táhni. Umřeš, chtěl jsi pobojovat, ne? Ne, nechci tak nic. Si pobojujem. Táhni, Gran. Ty ne, ty hajzle. Juhu. Ještě, že nejsem nikdo na spawneru, hej. Pobojuji věci všechny. Nech mě žít. Ty vole, hej! Skapej, vole! No. Jak je to možné? Já nemám brnění, aha. No, to je v řití. To je v řití, to je v řití. A už to nech. Kam jdeš? Tuk tuk tuk. Nikdo není doma. Tuk tuk tuk. Čau. Teďka si vyberu ty věci. Je, počkej, jak jsi to zboural? Nějak rychle, ne? To je už tady klepu hodinu, vole. Jo, to je dobře. Ti tady postavím ty vrata. Ty si chujoplet, vole. Jo, hej, dělaj si krompač? Jdu ven. Zavěsničany. No dělej, bej si pro věci, nebo ti to zmizne ty. Já mám pěkný baroček, nevím co si lidem nelíbí, že mám pěkný hustý barok. Hej, máš tam věci, tak si běž pro. Jo. Máš tam věci. Už jdu.
Já mám pěknou vilku. Máš tak pěkný hovno. Tady si chodím posedět na hajzlu. Na hajzlu si tam chodím posedět. Do toho tvého. To není hajzl. Hej, ale kde máme vesničany? Zdrali nám, co? Cože? Jim se tu nelíbí. Nevím, tak to teda ne. Hej, tak pojďme najít jinačí vesnici, možná to bude nějaká jiná. Ty vole. Hej, já jsem právě, víš, co jsem udělal? Co to tam je? Já jsem v single playeru, tuhle mapu si tam jako... Dal jsem si souřadnice tyhle mapy. A to už mi říkáš popate, no, tam. A prostě jsem šel do pekla a v pekle někde úplně v prdeli jsem si postavil bránu. Ale já jsem se narodil někde úplně na konci světa, nějak 3000 bloků dál, než normálně. Jo. A prostě tam byla hned vesnice. Tak pojďme. A 3000 bloků dní nebudu běhat, jo. No proč ne? Si uděláme koleje a... Je, je tu vesničan, jo, on tady stříhá kopřivy. A tam jsou další, já tam ten brusli. Na ledu. Je tu máme i sníh, tak prdel. Ale sníh, je tu sněží. Je. A umí plavat? Ty pole, já jsem spadl místo něho. A umí. Umí, jak se kýrka kennu. Kurá, jak se snaží. Jak se dívá? Proč já, proč já? On volá o pomoc. Jako... Běž pomoc. Jo. Tak se na to ještě schází. Tak se na to schází to v příštím díle, a mohl bych se počkat na noc. Na noc, a. A? Pochytat ty černé oka. Černé oka? Černé, teda ty oči, víš, od těch Endermenů. Co ty na to? Hej, tu na dveře. Hej, aha, tu není, hej, tvé dveře tu jsou ještě. Tak to víš. Hej, proč taky stolek nemáme u nás? Protože si mi neřekl, ať ho postavím. Tak vole, taky cool. Co si píš? Žádný amatér. Oh. Prostě trůhá. Hej, nevím, ani vyskočí, vole, my jsme taky profici na skakání, ale nevím. A? Op. Ty vole, na to nejde. Víš, proč se na to nejde skočit? No. Protože to poltek, ty hnupe. Musí to, i když jsem to přeskočil. Já to přeskočím, dívej se, to přeskočím. No tak přeskočíš potek, jo, ale neskočíš na ně. To je čarovný potek, to nejde. To je fucking bitch. To je profis, tohlek. To je fucking bitch, já? Kde si ty, hej, ale tu chybí hliny, tu tady se krade, všechno co se dá. Co není přibité, to je fuč. To říkáš z vlastní zkušenosti, jo? To vidím na tobě, že tu krádeš. Ale ne, milané. Ty jo, musíme to někdy dodělat ten hrad. No, to bychom mohli. Někdy. Si tu podívat, jestli nám vyrostl strom. Jo, tu jsem zasadil asi 30, 60, no 70 sazeníček. A během 15 minut to vyrostlo takhle. Potom to ještě doroste ten střed a pak budu kopat jenom bloky. To jsem teda zvědá. Kaj si ty? Tak si mě najdi. Jsi vědy malý. Hej, tu mouka něco vaří, to voní jak... Cip! Co? Že mouka něco vaří a že to voní. No to jsem slyšel, a potom si řekl co? Cip. No cip. Ježišmarja, to už bude noc, nebo... Zase sklízíš beze mě? Jo, jo. Šmejde. Hej, tak lidi, to mě fakt štve s těmi elektrovarama, no. Víš, co nám teďka no, schází, ty nám schází prostě ty oči na sběr. Máme jedno oko. Super, ale necháme si to na příští díl, ty oči, a půjdeme hledat konec světa. Co ty na to? No, můžem, ale je to very easy. Ho zabít toho draka, jo, to je jo, ale hůky. Při obtížnosti easy, ale ne při obtížnosti hard. Tak ten to hrál na co? Jak on na easy, vole. Minecraft. Na easy? Aha. On je easy hráč. To je lampka.
Bych ho mohl učit. Když jsme dali debakl, co? Co si píš? Proč pouštíš tu vodu? Hej, vypínám. No já jsem ji vypil před dávno. Ježišmarja, proč se mi do toho sereš? Protože ty jsi neschopný, potřebuješ pomoct. Tak hej, tu máme, hej, to psycho, to je 27.3.2012, 21 odběratelů. Jo? To je v prdeli. No a že jsme to potom dávali na tu zeď, že? No, nějak nebyl čas, ty vole, pak už se to tak rychle zřídilo, bylo toho tolik. Že prostě... Já prostě jsi na to vysral, přiznám. Vysral? Vole, že a ty jsi nemohl, že to na to napsat, že? Všechno je. Já to neumím. Ty to neumíš. Já neumím psát. A počítat umíš? To taky ne. Taky ne? Ježišmarja, jak bolí zara. Já ty tam hovno robíš v té robotě. Tady můžu brečet já. Co jsi dneska robil? Hej, ty vole, tak je postrané těžké dveře jsem slyšel. Posrané? Těžké. Jak těžké? Ty vole, to mělo tak nejméně 40 kg ty dveře. Taký suchar, vole, ani 40 kg nezvedne. Ale, vole, to dát na panty, sundat to z pantů a, vole, těch dveří bylo 7. Ty vole, furt děláte dveře, jo? Mě bys to posekal. Ty vole, pořád s tím šaškovat jak Demeter. Demeter! Přines mi ten meter, Demeter! To je můžu brčit, já. Jo? Jo, jinak už koupaliště je napuštěné. Už se v něm buď tento, buď tento patek se bude otevírat, anebo příští. To znamená, buď teďka 25. nebo 1. Tam přijdeš, ne, mrre. Už se vysát mohl. Ty neumíš plavat, že? Si udělám, umím jak se kilka ke dnu. To je hněv. Si udělám svůj bazén tady na zahradě, kurňa, fix. Tak to jo, Demeter. Ne, v patek na pivo? Patek? Nevím, co bude v patek. Jestli budu mít volno a jak čas. Volno? No jako, jestli nikam nepůjdu. Však když se mnou, vole. Tak jo. Jsi s tou tvojí stíhačkou nebo bez ní? Bez ní, bez bab. No najednou, jak tu není tak velký hrdina, bez bab. Zase chytrý, ale vylezeme se k... Ahoj zlatíčko, ještě ne, ještě chvílu. Však znáš to. Jej, taky poseda. Jdeme se podívat ven, jestli už je tma. Cože? Pojď Demeter se podívat nahoru. OK. Pojď výtahem, je to všech čije venku. Nám tady prokapává strop. Asi tam někdo čůra. Demeter, kde jsi? Jsem za... Ty vole, jsem propadl tím. Nebu. No, zase jsem propadl. Jsi ti říkám, až na ty čity. Co to je za nevělší výtah, hej? Nahoru a dolů, ne? No fakt super. Hej, co to je za... Ne, já to jsem taky... Ty neumíš, vole, musíš na ty vozík kliknout, vole. No klikám, ty hňupe. A ty sklikáš furt do toho prvního vozíku svého. Bože. Úplně do, na konec toho klikej, žimada. Ty se díváš na mě furt, no. No, debil. Mám lasu. Taky posraný výtah. Hej, ten plot bychom taky časem někdy mohli dodělat. No. Tak nějaké dřevo jsem natěžil. Můžeme dělat to? Těch 17 kousků, fakt. Ne, jo, 90. No, 80, 70. Proskačeš to? A? Jako no. Já? Jo. Zastavení. Vidíš to? Ne, to je těžká mapa. No. Dej si mikrofon k hubě, trošku. Cože? Mikrofon k hubě. A však ho mám. Malo, pane. Pojď, já udělám plotek, aby udělat plotek. Víš, co bychom mohli někdy udělat? Vymyslet svoji mapu. Svoji?
Vole, na to nemáme čas. Tak já vím, ale říkám, že někdy. Mohli, no ale kurňa. To bych musel být svobodný. Co rozvedeš, to je jednoduché. No ne. Pojď, ti dám pot. Sem ti na pot. Demeter, Post... dělej, už jsem dělal tyčinky slané. Nemám čas srat se s potem. Teďka. To... Hej, tady mi chybí jeden skot. Kde? Co to je za finty? Kde je Demeter? Tu, u naší hlavní brány. Tak to zprav. Máš, že mám ten schod? Zrok, ne? Ne, schod. Dřevěný schod. Jej, která si nějaká čorla. Tak. Tu máme plotek. Děláme si ještě další plotek, to je tady, že? A udělej jeden schod dřevěný. Ne, neudělám, Milan, jsem venku. Pšte, to je debil. Ty jsi debil. Hej, ty jsi Demeter, jo? Ty jsi debil. Tak. A proč děláš plot, když tady máme 44? Protože to bude hodně plotku. Tu není žádné dřevo. Tak kurňa, byl jsem snad těžit, ne? A tu jsou schody. Na co dřevo? Na co? Ty jsi Demeter, vole. Yes. Tak, tak. Tak, tak, tak. A došel. Došlo, pošlo, ještě mám člověče. Dobré. Co mám položit? Polož stavební kámen. Hej, ty palmy, palmy, ty džungle bysme potřebovali víc semínek. No. Těžit. No, chtělo by to někdy tam zajet. Kaj jsi? Ježíš, u koleji, tady. Demeter, tady na křižovatce, jak se nám to křiží z prasárny. Jo, klid, prosím tě. To je Demeter. Že bych si dal pizzu. Tak to já ne. To nemáš rád? Bych si dal suchý brambor. Tak suché z nosu, vlastně. Kaj si ty nekře? Ty ho hledat ten najde. Ty mě nevidíš? Že já se nedívám. Ty mě nevidíš? Bys mě ani nemohl vidět. Co to tu je, sakra? A už mi došel plotek. Až si bych mohl zrobit, ne? Hej, a mi se to nějak moc nelíbí. Co se ti nelíbí? Ten dodělaný hrad, to musíme dodělat někdy. Jako co? Nedodělaný hrad, že to se mi nelíbí. Jo, tak, aha. Je to na houby, no. Zprasil jste, jak to jen šlo. Víš o tom? Ano, jsi to posral prostě. Já jsem to neposral. Ale pěkně ti to jde. Mě? No. To si píš, Demeter. Hej, a co když se spavne ten... ta příšera mezi těma plotkama? Tak to už je... kurva smůla. A on by se neměl, když tam byly plotky, ne? To by se nemělo. Teoreticky ne, no. Tak, toto je. Tak, toto tak je. Tak. Tady jsme to mohli udělat takhle, pěkně dokola. Aby ty hovrada na nás nespadnou. Hej, tady chybí ty, tady chybí hlína. Jak je to možné? Nakopat. Do rupy. Bys jsi chtěl? Cože? Jsi gaj? Hej, to prase je gaj, tady je na melounu. Hej, už je noc, už by se mohli lovit ty prasaty. Nechceš to nechat na příští díl? Ale já jsem jedno oko. Hej, ty nevíš, co mluvíš.
Tak můžeme zkusit, jako oči můžeme pozbírat, ale potom si to vyrobit, tu hledající věc. Jo. Hej, ale ty prasata si tu chodí jak co? Kde? No tu jedno prase. Jo. Jsou to tam je další. Starý. Ten Demeter nechce skočit do té vody, skoč. Nějaká chyba Matrixu. To na hovno. Potřebujeme to rozmnožit, je tu zase krabička s tím, s travou. Já mám u sebe tolik toho. Jo? Tak to budeš rozmnožit. Už jak jdu. No to tež se podívám, jak ty to děláš. Jo, oni se nemají rádi? Už je oplodním? Ničeho nevidím. No jo, oni z té vody nevidou. Ale vidou. Tupci. To voda je úplně na hovno. No není, to je to bogán, vole. To uvidíš, jak tady bude 100 krav, vole, uvidíš. Jo, dobře jsi to vymyslel, Honza. To se nikdy nestane. To se nikdy nestane. Jsi si jistý? Tyjo, to je čuníku. To teda jo. Kolik je čuníků za plotem? Oni to buglou, ty svině. A oni tady jenom tak, a oni jsou tady, čověče. Hej, pojď se podívat na ty černé negry, jestli je najdem nějaké. Luka. Tak. Pojď tu za ten plot. To nepřeskočíš, neníš to hlavně. Dívej se, dívej se, jak je vyfíkám. Všechno vyfíkám. Nic nemám. Šup, to se mi dostal, co? To jo. Ajajaj, pojď. Co už dáváš? No, to jsou nějaký blbci. Kde jsi? Co tam blbneš? Pojď. Žmaja, klidni se, neřví po mně. Jdeme sbírat XP. XP. Pavuci, víš, mejdi. Oj. Ajajajajaj, já se potřebuji nažrat. Ty bys si chtěl jen žral furt. Žral jak bravěk obecnej. Hej, použijem ještě někdy v životě tu farmu na XP nebo? Jo, tak já to používám. No tak to používáš. Ale to tedy není třeba, to krumpáče jsou. Jdu se podívat, pojď tu. Pojď společně. Creeper. Máš luk? Mám. To je co? To čumíš, co? Dva šipy a bylo po něm. Ty jsi úžasný. Co si píš? Bych prosil. Tak, ty jsi chtěl postavit přece tu past, ne, na ty zombíky. Jak? Já. Nebo tu farmu, nebo co to je. No ty vole, to není jednoduché, už jsi díval na nějaký návod, vole? To vymyslím, ne, z hlavy. To víš, že jo.
To stáčí nějaká plocha ve vzduchu. No. A potom, aby spadli na zem. No. Nechtě. Tak udělej. Kdyby se mi chtělo. Tak. Kde tě mám? Tu tě mám. Kaj si? Za tebou. Na to. Hezky, tu je písek a voda a meduza. A čičinka. Creeper. Dobře ty. Ty jsi měl pěkně na prdě. Co si píš? Ajá. Žádný amatér. No co ještě, je tu, ne, jak na svině, tu není ani jeden, že? Jo no. Uvado. Oni nemají nějaký spawn? No to nevím, ale vím, že v tom, na konci světa tam si dělal spawn. Je, a to mi je fakt k něčemu, že, když ho nemůžu najít. Ty vole, jsem do psa bouchl a umřel na jednu ránu. No tak ty jsi blofík. Je na prasatko? Ja. Na dvě, hovado. No já myslím, že tento díl bychom mohli pomalu ukončit, co ty na to říkáš? No. Nebo tam to všechno necháme a začneme od znovu, co ty na to, zůstaneme tady. Co to, ještě jednou? Říkám, všechno tam to necháme a začneme od znovu. Jako, že si postavíme tady baráček, jo? No. Tak jdem na to. Budeme tady bydlet, postýlku si tu uděláme. A tam to jakože neexistuje. Tam to, a pak řekne, ty vole, vesnice, jdem se podívat, a jo, hrát. Ty vole, a co tam mají v truhách, vole, tam mají zlato, všechno, no to nekecej. Tak to je úplně hardcore. Tak. Co takové? Barák, ne, bychom mohli přežít tuhle první noc. Ty, já nepotřebuju, já přežiju aj bez toho. Proč až tak velký, kurva, já nepotřebuji panela. Ne? Já jo, jinak mám tu, jak se to jmenuje? Jak se bojíš malých prostorů? Klatofobii. No. Vyslov to. Řekni klastofobia. Na srsi, blbečku. Je to taky neumím říct, klastofobie. Na srsi. No dobré, takže lidi, tento díl bychom mohli ukončit a v příštím díle se můžete těšit, jak budeme tady pokračovat ve stavění hliněného baráčku. A budeme hledat velkou vesnici a prý tady bude někde poblíž hrad, jsme slyšeli, že Milan? Ne. Ne? Kecáš. Ne kecám, vole. Takže tady začneme si dělat záhonek, takhle tady porubu toho. Tady bude marihuanka, tady bude cukr, tady bude brambor. Hej, proč to nejsou brambory vůbec? Tak to nevím. Hej, to drsne mi místo toho, hej, místo koberce mi, hej, to by bylo psycho, že? Zasadit si místo trávy obily a bylo by to jako koberec. Takový ten super, chlupatý. Můžem to zkusit. Tak lidi, mějte se krásně a zase se brzy uvidíme. U dalšího dílu, ahoj. Ahoj.